Čau, já jsem Milan. Čekal jsem, že to tady dneska taky komorníš. To už překvapilo. Já mám představit jeho hru, který jsem napsal pro přístup. Já tam jsem na GitHubu. Tak se to dá možná. Co to je? Je to knihovna psaná pro pojádka šetři vejš. Pomůže vám přistupovat k API GitHubu. API GitHubu, nevím, kdo ho neznáte, je to přes HTTP protokol normálně REST API, komunikuje se tam, data se předávají jako JSON. Tahle knihovna je dost low-level, bych řekl. Nikde tam nenajdete žádný třídy po zapouzdření dat, který se nebudu dostanete. Dostanete ty data přímo v takové formě, jako je najdete v dokumentaci na GitHubu. Link na zdrojáky a kompozitor mělo GitHub Archive. Yes. Tak, GitHub API jen tak ve zkratce, že se toto posou metody get, post, put, delete, add, patch, tam na té adrese, co je dole, zdá se to jednoduchý, ale když si to budete implementovat nebo se snažíte dělat nějak posvím, tak narazíte na pár zádrhelů, a to například autentifikace, kdy potřebujete přenášet nějaký token, nebo nějaký secret code. Můžete podat direkty, GitHub to má docela promakaný. Fakt, jestli si chcete někdy psát vlastní API, tak se u toho GitHubu inspirujte. Mají to fakt dotažený úplně do detailu. Dál, GitHub někdy vrací obrovské množství dat. Třeba když procházíte komity nějakého repozitáře, tak tady ta knihovna vám pomůže se stránkováním a taky vám pomůže s cacheováním těch odpovědí. Protože já se tam zmíním pak ještě dál, co to je rate limiting na GitHubu. Kus kódu, tady to jsou vlastně tři jednoduché příklady. První řádek, kde se vytvoří instance, měl GitHub API, a pak už získáváte jenom data. Dostáváte to přesně jako odpověď, API get, emojis, dostanete seznam, ty ikon, který používá GitHub. Další ukázka API get repo, owner repo, ty dvojtečkované části té cesty, to jsou parametry, k tomu se dostaneme ještě dál. Tady zase získáte tady z toho repozitáře komentáře a úplně dole ten poslední příklad, tady tím kódem nahrajete na GitHub nový GIS, který bude obsahovat dva soubory. Já myslím, že ten kód je docela přímočarý. Když budete se rovnou chtít něco do toho, tak se rovnou pejte. Tady to je praktická ukázka, když vás někdo naštve u repozitáře, tak teď tím kodem pozavíráte všechny issues a stojíte. Tak, tady v těch předchozích ukázkách jste viděli, že z toho API get, nebo API post, leze nějaká response. Co to je? Ta response to nejsou ještě data, který vy chcete, ale to je HTTP odpověď, ze které můžete číst kód, jestli předtím byla nějaká odpověď na to sleduje cacheování, jestli ta odpověď má hlavičku, získáte hlavičku a musíte použít ještě API, decode, response, abyste si dostali těm datům. Když si teď můžete říkat, že to je zbytečný a v podstatě máte pravdu. Já jsem na to narazil, až když jsem to začal používat nějak trochu víc, když pak vlastně zabřednete do toho GitHub API, a tak vlastně vy chcete procházet ty struktury, tak nějak navzájem. A tenhle ten mezikrok vás tam pak bude štvat, ale no, prostě to taky jenom. Mám rozpracovanou třídu, tak vlastně takový fluent, by se dalo říct, přes kterým budete propouvat mezi těma datovými strukturama, takže teď už vám pak nebude trápit. Ale teď už prostě je to tam. Tak, když vy používáte ty get, post, delete metody, tak jaký jim předáváte parametry? První parametr je vždycky cesta do toho API, odkud chcete ty data získat. Buď můžete předat takhle tu úplně jednoduše cestu repos.netetraces.argizers, abyste získali prostě nad repozitářem netetrace, kdo mu dá hvězdičky. Nebo můžete používat celou URL,
Tohle to, to využijete zejména, pokud právě propouváte tím, těma datovýma strukturama, protože GitHub skoro všude vrací plný URL, a to je jako endpoint, kam se máte podívat dál, když chcete další data. A v dokumentaci je doporučováno, abyste tyhle URL ve svém zájmu používali, protože se můžou prostě časem změnit, aby si tak zachováte hezký kompatibilitu. Pak můžete v té cestě používat parametry prefixnutý dvojtečkou. To je tam implementovaný kvůli tomu, že když vy procházíte dokumentaci toho GitHub API, tak je to tam, tak to tam uvádí v takovémto formátu. Hodí se to, když třeba procházíte víc repozitářů, máte nějaký seznam repozitářů, procházíte jeden po druhém. A teďka novinka poslední je, že můžete používat UI template, to je podle toho RCčka. A to je tam zase implementovaný z důvodu, že GitHub v těch svých datových strukturách tyhle ty templatey používá taky dost často. Jo. Tak. Proto to bude klient. Můžete si v té knihovně GitHub API se na něm implementovat dva klienty. Jeden je Stream klient, který používá klasický file-get content s tím HTTP kontextem, ale nedoporučuji ho to používat. Jako zase je pravda, že ho najdete úplně všude. Spíš doporučuji používat ten Corel klient, protože tam je implementováno Keep Alive. A v našich lokalitách je to dost markantní rozdíl, hlavně když třeba takhle. Někdy se prostě stane, že potřebujete získat ty data z GitHubu, prostě jenom jeden request. Pošlete, máte data, končíte. Tam je vám to v podstatě jedno. Ale když pak procházíte těma strukturama, to máte si třeba repozitář k tomu komentáře, k tomu si pak budete tahat, já nevím, kdo vám to uvězdičkoval, tak už to Deep Life je hodně markantní, protože navázání TCP API spojení podle mý zkušenosti trvá od 200 do 500 milisekund. A pak už to fakt vrčí. Pak už to jsou desítky milisekund, než dostanete tu odpověď. A nebo si můžete naimplementovat vlastního klienta, máme to rozhraní klient, má to jenom jednu abstraktní metodu, kterou musíte implementovat. Něco do bezpečnosti. GitHub API běží celý na HTTP server a jenom se k němu nedostanete. Oba ty klienti, který jsem zmínil, tak kontrolují certifikační autoritu vydaného certifikátu a ten celý řetězec těch autorit vlastně máte v souboru, který je připojený v tom repozitáři, v té knihovně. Platnost certifikátů tam mají, doufám, myslím si, ještě na 2 roky minimálně, a doufám, že pak použijou stejný certifikační autority. A když ne, tak se prostě udělají revizí. Rate limity. Na to narazíte celkem brzo, když vy to apíčko si nějak zkoušíte ošat. V hlavičkách odpovědí vám přichází hlavička rate limit, myslím, že se tak jmenuje, a ta se vám odpočítává. Je vázána na IP adresu, takže vy, když uděláte request, dostanete response, tak v té odpovědi se vám místo 50 změní 49 a takhle to pomalečku klesá. Máte prostě 50 požadavků, aby timeoutu je toho za hodinu. Když ovšem děláte autorizované requesty, tak to limit je daleko vyšší. Je 5000 za hodinu, ale když budete fakt jako tlačí po těch datech, tak ani to vám nestačí. A proto doporučuji používat tady toho klienta. Tohle to není klient jako sám o sobě, je to jenom wrapper, takže vy mu předáváte, když vytváříte instanci, tak mu předáte, kam má ukládat ty data nějak, tady je implementovaná nějaká nejvní implementace file cache. Předáte jako první parametr, ale jako druhý parametr volitelně mu předáváte toho klienta, buď to stream klient, product klient, nebo to vlastní implementaci. Bylo by tam paginátor, přídě, která vám pomůže procházet právě spoustu ty dlouhatý data. Můžu to i komentáře, můžu to mít komity. Tady si taky musíte dávat pozor, abyste nepřešvihli ten rate limit. Nevím, jestli to je úplně dobře, asi to spíš změním, ale v tom ten paginátor nemá jako ve výchozím stavu omezený žádný limit.
Takže vy musíte dát třeba limit 10 a tady tím jednoduchým políčem, když si prolistujete 10 stránek těch dat, které vám vyhlapne. Ještě jsem si o tom chtěl říct. Jo. Buď si můžete tu instanci vytvořit ručně, toho paginátoru, předávat tomu pak nějaký první request, který chcete, anebo používáte jednoduše API paginátor, jako je to v tom případu, až se tím dole. Autorizace. Když přistupujete k GitHub API, tak můžete bez autorizace pouze veřejný data, nebo můžete připojovat ke svým requestům do query streamu nakonec client ID, client secret, ale to se vyplatí pouze jenom pro server to server. Prostě tady ty čísla by se nikdy, nebo tady ty stringy by se nikdy nesmí dostat někam na světlo. A poslední možnost je přístup pomocí tokenu. Nějakým způsobem získáte token a ten přidáváte ke každému requestu jako pohlavičku. Tak. Pokud zvolíte tu cestu toho tokenu, tak zaregistrujete svoji aplikaci na webovské stránce GitHubu a dostanete tam nějaký client ID, client secret. Client ID to je prostě identifikátor té vaší aplikace a client secret to je nějaká sůl. Tady je takový jednoduchý diagram, jak to pak celá ta mašinerie probíhá v získání toho tokenu. Vlevo nahoře vy jste na své stránce, kliknete a profesor vám udělá toto redirect na GitHub stránku. A tam na vás vyskočí to klasické okýnko. Tato aplikace po vás chce přístup k seznamu notifikací, repozitářů a ke GISTům privátním. Když kliknete, že OK, tak vás to vrátí zpátky na naší aplikaci, tam dostanete nějaký kód, teď ten kód spojíte právě s tou solí, uděláte post, dostanete zpátky a když to všechno proběhne dobře, tak máte nějaký token. Abyste tohle nemuseli implementovat vy sami si zvlášť, tak dole je zmíněna třída, která to dělá, Milo GitHub Allowed Login. Celý ten postup, jak to použít, je zdokumentovaný na Wikině toho tajtovního repozitáře. A nebo ještě můžete zase se přihlásit nebo přijít v prohlížeči na stránku GitHubu, tam se přes nastavení doklikáte do místa, kde se generují tokeny, kliknete si, on se vám vygeneruje token, řetězec bylo by jaská, nevím, 60 nebo 30 nebo 60 znaků, ten si skopírujete a máte token, tak o to vyhodoužený u svý aplikace. Tak, to by bylo tý samotný knihovně a teď trochu ukážu ještě, jak to zaintegrovat do nete, když potřebujete, napsal jsem taky pár tří, bylo by tam api.net, není tam žádný stable release, má to pouze dev verzi, která je kompatibilní s frameworkem net od dvojky nahoru. A jediný, co vlastně vy chcete zaregistrovat si extensionu v Neonu, zase název třídy dole, co tím dostanete? Dependency Infinity. No, prostě dostanete služby. První služba Amelo GitHub API. Tuhle třídu tu si můžete pak injektovat do presenteru, to je asi nejúžitější. Amelo GitHub Net Extension User, to je když právě potřebujete ten OAuth, celou tu webflow proceduru absolvovat a potřebujete ten token používateli, aby odkliknul že mu povolíte přístup, tak k tomu se vám hodí ten user, tam pak najdete informace jako jeho jméno, e-mail, nějaké základní věci. A poslední je Milo GitHub Allowed Login, to je ta třída, která vlastně dělá celou tu mašinérii získávání tokenu, ale tu asi moc ani používat nebude. Je tam ještě víc služeb, ale ty jsou interní, tak o těch tady nic nebudu. Tracy panel. Tracy, když si zapnete tu extensionu a jste v debug modu, to se není moc vidět, co ten není. Tak v té horní části tam uvidíte, jaký je rate limit zrovna aktuální, tam je nějaký 4997 z 5000, jestli je uživatel, jestli je někdo autorizovaný, jakýho zrovna používáte klienta, a pak tam dole je ten celý ten hned toto traffic.
request a pod ním vždycky responze. Tady jsou responze dva, on to asi fakt nebude vidět. Ta vrchní je boostovka, kterou jste, která jsou data 304. 304 to je, že ta boostovka je vlastně skvěšená. Já jsem nějak přeskočil, já nedochází. Říkal jsem to? Tak. Pak jsem druhý. No, dobře. No já to ještě zopakuju radši. Když používáte toho cache klienta, tak vlastně pošlete požadavek a dostanete odpověď. A ta odpověď v té odpovědi, když existuje nějaký e-tag, tak on si to ten cache klient uloží na disk. Vy když pak posíláte znovu na tu samou URL se stejnými parametrama ten dotaz, tak on připojí e-tag k tomu a GitHub vám vrátí 304. A když vám vrátí 304, tak vy víte, že ty data se nezměnily, našlete to z cache a GitHub vám za odměnu nesníží ten rate limit. Takže zůstává zachovaný. No dobře, dám. Tak. Najdete v tom mimo GitHub nete balíčku, tak tam najdete abstraktní presenter a musíte mu implementovat dvě abstraktní metody. Ale ten presenter zase, ten budete, to je jenom takový pomocník, když vy potřebujete přihlášení toho uživatele. A vy mu naimplementujete metodu, co se má stát, když vlastně přijde zpátky z toho, z té dvě stránky s těmi potvrzenýma povoleníma. A pak ještě naimplementujete metodu, co se má stát, když vy toho uživatel odhlásíte. Konstruktor není nějak využitej, služby se do něj injektují pomocí inject metod. No, takže ten konstruktor si můžete zaplavit, jak potřebujete. Tady je úplně nejjednodušší implementace. V první metodě vy dostanete uživatele od GitHubu a na mobile vlastní aplikaci si uživatele přihlásíte, vytvoříte mu prostě nějakou identitu a přesměrujete zpátky na homepage nebo kam se mu bude chtít. To samé vlastně se, když se odhlásí, tak odhlášení prof je vlastně pouze to, že vy přesměrete na tu metodu presenteru a vy odhlášení, že se jenom zahodí ten token session. A zase tady ta metoda přesměruje zpátky. Takže když takhle naimplementujete ten GitHub presenter, tak zavoláte jenom tyhle metody, tyhle akce, o které chcete. Všechno probíhá plně automaticky. Jo, díky za pozornost. Jestli chcete nějakou live ukázku, poslední přednáška, bych to asi neprotahoval. Můžu vám ukázat? Dotaz? Ano. Já mám dotaz, kde se líbí ta HTTP část, co je GitHub opinion. Uvažoval si o tom, kdybyste ho vydal. Sám mě balíček. Čeček uvažoval. No. Uvažoval, no. Já už dokonce to v 84 projektech mám jako GitHub API jenom kvůli tomu, abych mohl používat toho typu programu. Takže asi možná jo. Ještě dotaz? Ano. Mám dva konce. Jeden je, jestli ten cache klient dokáže nějak automaticky používat, jestli tam je takový storage, že znete, jestli to třeba předpokládám, že jo. Jo, jako přímo v té samotné knihovně GitHub API, v tom repozitáři to není, nějaký bridge, ale když si natáhneš ten GitHub API /nete, tak tam jsou bridge pro to všechno. Ještě druhý dotaz, jestli to API podporuje nějakou jako nekonfující variantu toho API, nebo by to přes OOP, nebo by to vrátilo nějakou případně, jestli když... Myslíš nějaký eventy, jako že... Nebo jestli můžu třeba poslat to, protože mě přijde, že třeba kdybych to dělal někde v cyklu, na toho API, to určitě. Ono nepodporuje to nic teďko. To mě ani nenapadlo. No. Já jsem ty data vždycky táhl tak nějak staticky, jako nepotřeboval jsem je od i hned. Nezajím. Co to bych viděl? Tak jo, díky za pozornost.